Dobrý den, vítám vás u páté lekce kurzu Poznáváme Word. Dnes se budeme soustřeďovat na formátování, a to na formátování písma, znaky. Formátovat totiž můžete spoustu věcí, postupně se k ním dostaneme, tak začneme asi tím nejčastějším, a to je formát písma. K formátování slouží tlačítka na kartě domů. Vidíte, že tady máte přímo celou skupinu tlačítek, které pomáhají formátovat písmo. Aby bylo možné něco formátovat, tak to samozřejmě musíme mít označeno. A proto si označíme například tento odstavec první. V minulých lekcích jsme si ukázali, že stačí udělat dvojklik a celý odstavec se označí. Pokud máme označeno, tak cokoliv, co formátujeme, se týká všech písmen v tomto označeném bloku. Tak můžeme si proběhnout pomocí těchto tlačítek všechny možnosti, které máme pro formátování písma. Tak první je řez písma, neboli typ písma, font odborně. Tak tadyhle máte výpis názvů různých typů písem, různých druhů, a s výhodou teda můžete používat takzvaný dynamický náhled. Všimněte si, jak takhle vybírám ty písmenka, ještě jsem nekliknul, ale v textu už ten označený blok mění své vlastnosti a ukazuje vám, jak by vypadal, kdybyste si zvolili toto písmo. Některé, například tady, jo, jsem se nezastavil, některé typy písma neumí háčky čárky, nejsou připraveny pro české prostředí, takže pokud je tam třeba, vidíte, U s kroužkem, že Č, E s háčkem a tak dále, tak se vypíšou jiným fontem, nějakým standardním nebo podobným, aby prostě jsme nepřišli o tu informaci, ale samozřejmě asi bychom si nezvolili font, který česky neumí. Pokud ale zvolíme nějaký z těch fontů, například zvolím tady nějaký Arial Unicode a vyberu ho, tak se změní vlastnosti. Teď možná ta změna není tak veliká, ale pokud si zvolíme třeba další ze standardních fontů, jsou tady nahoře, ale některý ze standardních fontů, například Times New Roman, historicky velmi často používaný, zvolím, tak vidíte, že opravdu změnil své vlastnosti a poslechl nás. Teď také, když umístíte kurzor na místo, které je nějak formátováno, tak nahoře uvidíte vlastnosti toho písma. Tady to je formátováno fontem Arial, zde máme font Times New Roman. Aby váš dokument vypadal profesionálně, tak se moc nedoporučuje míchat tam desítky různých fontů, ale tady si to vyzkoušíme. Takže to je typ písma, font. Další věc je velikost písma. Ta se nastavuje v bodech, takže vidíte, že máte možnost nastavit si od 8 do nějakých 72 bodů, to už je opravdu obrovské písmo. Ale pro to běžné čtení se nastavuje 10, 11, 12 možná, tyhle ty standardní velikosti pro běžné písmo. Jestliže je to odstavec typu nadpis, tak se asi volí větší o něco, ale volit si nějaký 48, to už je spíš jako pro nějakou ceduli s nějakým nápisem, že přijdu hned a vylepit to na dveře obchodu třeba, ale pro běžné psaní určitě se nehodí. Osmička je zase příliš malá. Všimněte si, že tam máme vlastně jediná dvě lichá čísla, 9 a 11. Pokud by jsem chtěl třeba velikost 15, tak si nemohu vybrat. Nicméně, co mohu, tak sem napsat ručně. Například takhle 15, Enter, a je to opravdu velikostí 15 napsáno. Jestliže nevím přesně, jaké velikosti chci docílit, tak toto tlačítko zvětší vlastně o ten další krok, který je v této nabídce na řadě. Naopak, Ačko se šipkou dolů zmenší písmenko, takže pohodlně si nastavíte velikost podle svých očí, třeba jak potřebujete. Další tlačítko řídí, jak se chová malá velká písmenka. Například pokud by jsem chtěl napsat celou větu nějak zvýrazněně, aby byla psána samými velkými písmeny, tak ji nemusíte mazat. Můžete ji prostě naformátovat všechna velká písmenka. Případně třeba jsme omylem zmáčkli caps lock, a na začátku věty jsme napsali malé písmenko a všechno ostatní velké, tak by tadyhle byla potom možnost, pokud to nastavím zpátky, tak by tady byla možnost zaměnit velká za malá, že? Takhle bychom to vlastně napsali ručně, jakoby.
No a tak můžeme příkazem zaměnit malá za velká nebo velká za malá, nastavit tu větu správně. Velmi často používáme tlačítka B a I, protože B je od slova bold, tučný, takže ťukneme na tlačítko B a vlastně stučníme ten text, že? I italika, kurzíva o také odborně, čili skloněné písmo. Písmo můžete i podtrhávat, takže ťuknete si na U podtržení, písmo se podtrhne. Všimněte si, že jsou to vlastně přepínače. Pokud je to stisknuto, tak to platí. Pokud už nechci, můžu ještě jednou ťuknout, přestane to být podtrženo. Součástí některých voleb, některých tlačítek i toto rozbalení, rozbalovací tlačítko, takže tady máte další vlastně volby, další typy toho podtržení třeba. Přeškrtnuté písmo tak často se třeba asi nepoužívá pro běžné psaní, třeba pro zvýraznění nějaké slevy bych si ho uměl představit, škrtnutá ta stará cena, že? A pak vysloveně specialitka dolní a horní index. Používá se k tomu, abychom třeba někde mohli říct metru na druhou, že? Tak bych napsal metru, teď zapínám horní index, napíšu tu dvojku a zase vypnu horní index a pokračuji dál. Podobně to funguje s tím dolním indexem, třeba u nějaké chemické sloučeniny. Když se správně podíváte, tak toto písmenko je psáno horním indexem a velikost jeho je 12, ačkoliv má samozřejmě poloviční velikost než ostatní písmenka, pokud bych také napsal tu dvojku ještě, tak je to vlastně půlka. Ale protože má naformátováno, že se bude psát horním indexem, tak se tváří jako poloviční a využívá vlastně pouze horní půlku z celého toho svého prostoru. Tak, no a pak je tady možnost nějaké barvičky, takže pokud chceme, můžeme si změnit barvu písma, buď to na tuhletu červenou třeba, ale zase je tady rozbalovací nabídka, takže rozbalíte a můžete si zvolit z těchto standardních barev, nebo pokud si nevyberete a chcete jinou, než se tady nabízí, tak tady máte tlačítko další barvy, tady jich je o něco více, ale úplně nejvíce jich je na kartě vlastní, kde si můžete takhle zhruba třeba vybrat odstín zleva doprava, ze zhora a dolů nějakou tu šedivost, že, sitost, no a tady si vybírá světlost. No, takže takovouhle nějakou barvu třeba si vyberu. OK, máme přeformátováno. Toto slouží jako zvýrazňovač, takže když si rozbalíte, vyberete si třeba zelenou barvu, tak se na pozadí toho písma vyleje takhle ta vybraná barva. Pokud bychom se podívali ještě do toho dialogu písmo, tím skupinovým tlačítkem, tak tady právě uvidíte všechny ty volby, ale třeba jsou tady některé navíc, že relief, ryté nebo stínované písmo, že se stín vlastně takhle hodí. To jsou věci, které třeba v té standardní nabídce nejsou a tady se nabízejí. Ale opět musím říct, že cokoliv, co je v těchto zaškrtávátkách, se spíš hodí na nadpisy nebo nějaké specialitky, ke kterým se možná dostaneme v dalších lekcích toho kurzu. Takže to je nastavení písma. Pro dnešek je to vše. Příště se těším, na shledanou.